Čo sa tíme Tomáš, mohol bych ho vedel, dneska si podívame na Overwatche. Nezapomeňte lajkovať, odebírat a sdílet, ať to vidí co nejvíc lidí a jo, budu muset upravit bitrate na videa asi jo. Ano, to bude normálne přes NVIDIA Shadowplay, když tam je ten skurvený sráč dole. Uvidíme. Takže jo, první je Inferno, tak pojď ty hajzliku. To načítání je zdlouhavý. Jak jste se měli, včera nevyšlo nic, já vím, já jsem hroznej, já nejsem hroznej. Už nebudou noční, ale bude stabilní. Ten režim se měl, tak bude určitě lepší. Bych se nejspíš dočkal toho prvního, vidíme, takže jo. Máme minimálně nějaký divný jump start a jo. Aimbot s volekem a spin, tak jo. Jdeme na dalšího, minuta na, necelá minuta na to, a už vidíme všechny věci. A... nice. A je zajímavý, že to má nastavený tak, že se dívá dolů jenom z bouchačku. A ne, protože to ani nezlemenulo střelu, ale jo, ten na dalšího. Let's go. Tak jo, máme tady dustku a bohužel nám začíná podobně jak ta minulá mapa. Minulá hra. No nic. Tak si dáme si takhle. Čekat, já udělám úplně jednoduše. Aby se nám netočil tam blbeček, jdeme povídat třeba o tomhle. Co říkáte na to? Že vlastně ruští hráči můžou pokračovat, akorát že nesmí být pod organizacemi, které se nějak zapletly s ruskou vládou. Takže jak je u Gambitu, tak hrajou pod playerama. Potom kdo tam bylo? Virtus Pro jako outsideri. No taky chudáci nepostoupili. Co mě zklamalo, tak G2 Vitality. A uvidíme na C-čko, jestli hrajete někdo tady fantasy. Tak koupak jste si vybrali. Já jsem si vybral Hobita s Nafanim. Nitra, Shuxa a Sirsna. Uvidíme. Nejsilnější co tady Gambit. A hned pod nich bych dal Liquidy. Liquid Big. Ale uvidím, Big je, Liquid je že jo, americký, takže se uvidí, ale teď spousta našich týmů, že to zesrala. A tady Dčku, doufám, že Navi. Věřím Navi, ale ten zbytek, nevím, to je takový celkem na stejno. A i možná bych piknul s Yui, jo. Z Evil Geniuses, z Complexity asi nikoho. Takže potom možná Heroic. Jo, Navi, Evil Genius a Heroic. Za mě teda, ale první polovina down. Tak jo, my budeme pokračovat hned, jak tady typeček dotočí u dalšího. Musíme to natáhnout nějak aspoň na 5-10 minut a potom půjdu na grindit GTAčko Minecraft, abych mě někam postoupil, tak jo, za chvíli jsem zpátky, pro mě za chvíli, pro vás je to jenom střih. A začátek druhé poloviny, zatím se ty pěkně točí, ale je to office, takže takový divný vyhání ze strany na stranu. Nic se nezapomíná, ale aim má za play. Aim má za play, ještě něco bude mít za plýho. Headshot bitch. A někoho trefil. WTF, já jsem ani neviděl, že by zasáhl. To hraju tak divně. Takrát to je té mapa a oni pušujou, oni nemají plantit, oni mají lítat rukojmí.
Ahoj, co za pilotí? Hraju short match. Tak jo, můžeme jít na dalšího. Odskočím. Miráž, týpeček se nám hned dívá do země. Ani by měl zbraň. A má špatně nastavený bunny hop. Nice. Má dva killy tady s kolotočem, vole. Bez hit. Zajímavý, zajímavý. První headshot. Druhý headshot. Ach jo, tady řekl se nečekám asi normálního hráče, takže jo. To by bylo pro dnešek všechno. Na nějakých 3 minutách, 4, 5, 6 dokonce, tak uvidíme. Takže jo, díky za sledování, u dalšího videa se vidíme. Mezi čase se vidíte krásně, tak čus.